představujeme vám příběh štábního praporčíka Martina Kocourka, bývalého vrchního praporčíka pozemních sil. Na misích jsem byl v roce 2001, to začínalo v Bosně, což byla poslední mise. 2002 to byl Afghánistán s polní nemocnicí, 2003 polní nemocnice Irák, 2005 to už bylo s Brnkou Kosovo, 2007 Kosovo znova s Brnkou, 2009 PRTčko a 2012 Omeleta a 2015 Afrika v Mali. Se smrtí se na některých misích setkáváte na každém kroku. A některá se vás dotkne víc, některá ví. Nicméně třeba v tom PRTčku, když vlastně my jsme tam byli jenom jako ochrana, ale ty lidi, kteří tam se snažili dělat něco pro ty lidi místní, tak třeba se stavili školy, kopali se studny a tak dále. No a když to postavíte a pak tam přijedete třeba na měsíc a měsíc a zjistíte, že to je vypálený a ten ředitel, který vám pomáhal, byl pověšený a tak dále, tak je to takový smutný. Přijde vám potom ta práce trošku zbytečná. Já nejsem schopný vám říct, jestli mi šlo o život nebo jestli mi nešlo o život. Když jste venku, tak si to nepřipouštíte, že by se mohlo něco stát. To vám může dosvědčit moje rodina, když voláte domů, tak jo, nic se tady neděje, mám se dobře, jídlo je úplně fantastické. To je asi to všechno, co řeknete, ale samozřejmě, že ten strach je všude přítom. Já myslím, že všichni jsme ten strach měli, ale takový ten zdravý strach, aby člověk byl opatrný, nic se nestalo, ale opatrnost, můžete být opatrná, jak chcete, a zde jestli tam něco stane. To je osud, jak se říká. Bůh neexistuje, ale osud máme všichni obsahy. Když jsem měl tu možnost a mohl jsem si vybírat do zahraniční operace lidi, tak jsem si vždycky vybral lidi, kterým bych svěřil velký svůj život. Není to o kamarádství, protože kamarádství může být zrádný, ale to byste rozhodně o bratrství, kde s těma lidmi jsem do dneška v kontaktu, i když už v armádě nejsem, telefonuji pravidelně, jak se mám, co je nový, a tak dále. Jako se tady zastaví. Takže jako to je opravdu, asi je to něco zvláštního, to, ale myslím si, že civilní člověk to vlastně není skutek. Tohle si vystřihněte to, co vám řeknu, protože vy to tam stejně nedáte. Tato příhoda se stala po očkování na covid. Já jsem tomu ze začátku nechtěl věřit, ale když ze dne na den přestanete chodit a začnou z vás lítat výkaly a vy nejste schopný to zastavit, tak nikdy bych tomu nevěřil, že se dostanu do takové situace, že jsem úplně totálně bezmocný a nebudu vůbec nic dělat. Ale pak mi vlastně diagnostikovali jakousi neurosarkoidózu, což udělali až po nějakých 6 měsících, kdy mě testovali úplně na všechno. Všude mi říkali, že to je z očkování na covid. Ne, že se to stalo z toho očkování na covid, ale že ten trigger, ten spouštěň byl očkování na covid. Já jsem z začátku přestal úplně chodit, protože jsem se zvednul, spadnul jsem, anebo jsem schopný se zvednul. Uvědce mi pořád říkali, musíte vydržet, musíte ležet, ležte, musíte odpočívat. No a když jsem takhle ležel 2 měsíce, teď po 2 měsících jsem si řekl, já tam přece nebudu ležet. A začal jsem se snažit dělat dřepy. Ze začátku mi to teda vůbec nešlo. Ale dostal jsem se až na 200 dřepů za den, a když to pan doktor zjistil, tak mi to nestrašně vynadal. Ale zase na druhou stranu říkal, když mi viděl, jak je možný, že stojím. Protože když viděli moji magnetickou rezonanci míchy, tak se strašně tím bylo, že můžu stát. Takže asi síla toho chtění, tak možná, že je větší. Ale asi jsem se dostal na nějakou mez a dál už to asi nepůjde. Nevím. Moje žena říká, že věř a víra tvá tě uzdraví, ale uvidíme. Nikdy neříkej nikdy. Bez rodiny by to asi nešlo. Kdybych neměl takovou rodinu, jakou mám, tak to by bylo. A bez těch kamarádů, co jsem říkal, bez těch bratrů.
O pomoc vojenského fondu Solidarity mě nenapadlo vůbec si žádat. Já jsem vždycky říkal, že ať to dají těm, kteří to potřebují víc. Ale současný velitel Chrudimi, pan plukovník Matouš, mě oslovil s tím, že by pro mě mohl něco udělat. A když mě pozval na tu noc válečníků a řekl, že mi teda nechají předělat aspoň auto na ruční ovládání, abych mohl aspoň jezdit, protože asi se budu cítit líp, já si to teda myslím. Když budu moct být samostatný, že si vlezu do auta, můžu si někam zajet a vyndat si vozejt a zase se naložit a někam si popojet. Tak mě svým způsobem dojal, protože to jako jsem fakt nečekal. No tak takovýhle způsobem já jsem si požádal o Fond Solidarity. Vím, že když Vojenský fond Solidarity vzniknul, tak probíhala po praporech jakási informovanost o tom, že to je. A bavili jsme se s vojákama, že když každý budeme přispívat 50 korun, takže na to nikomu neublíží, protože se to ztratí. Někomu to vadí, pro někoho to je asi strašně moc. Nicméně já se snažím vlastně od té doby přispívat každý měsíc 200 korun. To posílám takový pakatel, ale když to máte v tom objemu těch lidí, když bude každý posílat 50, 100, 200 korun, tak ono se to nasčítá. A nikdy nikdo neví, jestli se nedostane do takové situace, jako jsem se dostal já, to máte lusknutí prstů a všechno je pryč. Vojenský fond Solidarity přispěl Martinu Kocourkovi v roce 2024 částkou 200 000 korun na pořízení speciálního automobilu na ruční řízení, kterému pomůže výrazně zvýšit soběstačnost a kvalitu života.